Jednoho krásného dne nás kontaktovala paní, že by k nám chtěla dát natrvalo rokouška, kakadu a bílýho. Já jako vždycky se ptám, jaký je problém, nebo proč musí papoušek jít z domova směrem za námi do našeho papouščího ráje a zjišťujeme problémy, jestli není nějaká možnost lidem pomoct, aby tam ten papoušek zůstal. Rokoušek je vážně nemocen, trpí cirkovirózou známou pod zkratkou PBFD. Jejím projevem je postupná ztráta peří a deformace zobáku, znemožňující nakonec papouškovi přijímat potravu. Infikované ptáky do 3 let věku zahubí, ti starší se s ní dokáží i dlouhá léta prát. Nemoc je infekční a tak je třeba k rokouškovi chodit v pogumované kombinéze, kterou má právě Norbert na sobě. Když chcete s papouškem manipulovat nebo jakkoliv se s ním pohybovat v jeho prostoru, tak musíte mít na sobě oblek, který nepropustí vlastně prach z peří. Ten oděv se samozřejmě musí vždycky potom sundat, musíte se vydesinfikovat. Čili to není vůbec jednoduché a levné, ale žádná cena není dost vysoká, pokud si uvědomíme, že papouškovi hrozilo utracení. Rokoušek vlastně získal trvalé útočiště v našem papouščím ráji a díky tomu, že jsme našli řešení, jak takového papouška u nás umístit, tak jsme vlastně rokouškovi zachránili život. Udělej háj.